Ahoj, já vás tady všechny zdravím. Vítám vás na facebookových stránkách Travel Limuziny, které jsme vytvořili pro všechny lidi, kteří mají rádi zábavu, cestování, poznávání nových míst a přátel. Naše Travel Limuzina se bude vydávat na různá zajímavá místa po České republice i mimo ní. A vy se tak budete moct nechat inspirovat, kde se svou rodinou nebo přáteli podíváte. No a pokud i vy budete mít nějaký zajímavý tip pro nás, tak se na nás neváhejte obrátit. Já vám zatím přeju hodně zábavy, užijte si zbytek léta, sledujte nás na Facebooku a my se uvidíme příště. Ahoj!